Takže čau lidi, tohle je moje první video, jmenuji se Dav654, tohle video je jenom úvodní a tak jsem začal parkourem. Tak můžeme se na to vrhnout. Tohle bude jenom úvodní video, jak jste slyšeli, tak asi dáme abecedu, tu jsem nehrál. Wow. Neumím moc parkour, takže se nechci moc vytahovat. Ale vidím, tak tam už je krucinal. Ne, tak to je docela těžký. No, hraju na Game Teamu, IP bude když tak v popise to videa, ale vůbec mi to nejde, já si vypnu hráče, domluvíme se takhle. Co? Tak. Tenhle YouTube kanál nebude jenom já, bude to i s kámošem, Krucinal, takže budeme když tak natáčet. Jmenuje se na X-Ray, nebo já nevím. Ty krásu, to nejde, vidíte to? A když to nám takhle moc. Ne. Ty kráso, to je docela těžký. Jsem tu sám, tak je to dobrý. Ježiši, to je docela těžký. Bude to jenom 10minutový video, tak no. Ty kráso. No, zkusím skočit tam. Ne. To je docela těžký. No, jak to ale skočit, to nejde. No. Když tak pak napište komentář, co to je. Aha. Jo, dobrý. Jo, dobrý. Jo, dobrý, dali jsme to. A když tak další video bude na našem serveru vlastním. No, tak ty kráso. Ne. Teď to skočí sem, ne. Takhle. A hop. Jo, dobrý. Wow. Nevím, co dostaneme, že když to dokončíme. No, Tak. Tenhle kanál bude jenom natáčený her. Takže někdy ty live streamy. Tak. Dali jsme dobrý. Jsme dobrý. Nalezli jste část klíče. 4. Tak. Máme houby. Wow. A to tak musel dlouho trvat, než to postavili. A nebo jsem docela dobrý fan da Game Teamu, mají tam dobrý hry, všechno. Takže IP, jak říkám, bude v popisku videa. Můžete, až jsou tam levely, můžete mít tam takový skákej pod sebe. What? Wow. Ty kráso, to je těžký lidi. Jako skákat pod sebe. No hop. Jo, můžete si půjčovat vlastní skiny. Třeba jsem si půjčil tenhle, protože ještě nemám vlastní skin. Tak. Protože mi to ani nejde. Jako mám vlastní skin, ale nefunguje mi. Jaj, tady hodně cheatujou, nebo... Ne, já jsem nekoukal, pozor. Krucinal. Tak. No, co ještě říct o tomhle kanále? Možná to bude ještě jedno, možná to bude můj kámoše, ještě jedno kámoše. No, to je všechno. A možná jsem mohl... Šlo, ne? Tak jo, dobrý. A tak. Krucinal. Budu začínat na Minecraftu, a minihry a tak dále. Tak, je krása. Málem jsem spát. Jsem spát, Krucinal. Ale docela
Já tam... Věřte mi lidi, že to dám. Kluci no. Nevím, nejde mi psát i do chatu, takže... No. Tak. Hop. Wow. Cože? Tak takhle to nejde. No. Krucinál. Mohlo mě napadnout. Aha. Ježiši. Tak. Wow. Pacha, tak. Tak. Takhle. Takhle. Tak mi fakt fanděte, tak jsem se ani předtím nedostal. Wow, docela jsem daleko, takže... Ne, jsem to zakryl, zkusíme jinou arénu. Chci z toho zkusit, nevím, nové arény, tak zkusíme... Kave? What? Ty kráso. Co? Tohle? Nic. Proč jsem mi dával asi jen tak? Ne, docela těžký. Wow, ne, já jsem si to všem pozdě. Takhle, ne. Krucinál. Možná to střihnu. Ne. Já to ukážu na kameře, že jsem to dal poctivě. A že jsem to nepropagoval. Wow. No, je to těžký. Docela. A co tady? Zkusíme, jestli tady budu mít větší štěstí. Krucinál. No, to jde. Wow, teď mi to ani nejde, vidíte? Wow, tak jsem... Mám na to, uděláme to takhle. A tak, Ne, ono to je docela těžký. Jako tam skočit tam ten blok. Jako ani ne, ale... Kluci, no. Dá si to je... Když ti parku šel. Ježiši. Hop, ne. A pak budu asi druhý video. Bude... jak děláme náš server. Wow, tak jsem to málem dal. Za chvíli bude 10 minut, tak... ještě, no... Nevím, možná se přejmenujeme, já jsem to zatím dal pro jedno, jako já, že tam jsem. Tak, krucinál. To dáš. Jo, dobře, Dav. To dáš, já ti fandím. Jo, checkpoint, to je dobrý. Pacha. Hop. What? To máme jako dát takhle? Ne. Ne. Uja. Wow, to je docela... Ne. Tak. Tak. Můžu jít sem, takhle. Wow. Ne. Viděli jste to? Tak blbej blok. Tak asi budu končit, tak já pak půjdu na... Tak já jdu asi lobby. Takhle na lobby hráčů, nebo asi mi to zůstalo. Takže... Tak... No, takže...